Velmi milou podporu naší anketě dala také hejtmanka Středočeského kraje, paní Jaroslava Pokorná Jermanová. Dobrý večer. Jak se vám celá akce líbila a proč jste se zúčastnila osobně? Dobrý večer, tak zaprvé, já bych řekla, proč ty peníze dáváme, to není jenom, že dávám já, ale dává celá rada. My tím chceme podpořit sport obecně jako takový a chceme vyzdvihnout úspěšné sportovce a motivovat je dál. A já se na to dívám i jako poděkování rodičům a trenérům za jejich práci, že si vůbec někdo všiml. Toho, toho nasazení, které, kterým podporují svě, děti svěřené, které jsou talentované. A proč se účastním, tak protože jsme v Benešově, takže jsem doma a snažím se svoje město, kde žiju, podporovat všemi možnými způsoby, ale budu i na ostatních vyhlášeních, protože si myslím, že je správné, pokud ty úspěšné lidi podpoříme, protože to je příklad pro děti, které ne úplně všechny sportují. Vy jste v průběhu Gala večera zmínila jedno krásné slovo, a to slovo je pokora. Je to to hlavní, co na sportovcích oceňujete? No, pokora sebou nese spoustu dalších věcí, jako je píle a snaživost a také respekt. A já si myslím, že to jsou věci, které nám v současné době chybí. Mimochodem, z Benešovských sportovců, ke komu chováte největší respekt? Je to Petr Pilát za tam množství zranění, množství návratů z těch různých nemocnic? Tak já musím říct, že on o mě se obecně ví, že já ty motorkáře můžu obecně. Takže pilník, jak mu říkáme, je jedním z nich, ale je tady i mnoho jiných sportovců. Já moc sportovec nejsem. Já teď sportuju trošku jinak s kočárkem, anebo za chvilku začnu běhat za malou, až se nám rozběhne. Nicméně všichni sportovci mají mu velký obdiv. A co já velmi obdivuju, tak tak jsou atleti, protože atletiku já fakt nemusím. My vám děkujeme za účet za podporu a přejeme krásný rok 2020. Nápodobně vám také.